se Majky, mějte vás dneska se osimíkovi, dneska tady máme šmolinku. Mám tady takové jako dilema. Já mám stárnutí simíku jenom u těch, co hraju. A přišla jsem krátcem a já už to tady to dítě mám, co se mi mělo narodit. A je černý a nevím po kom. Asi záhada a zrovna mi tuhle tu unesli tady odsaď. Ale mám černý dítě. A vlastně, když se podívám do rodokmenu, tak je moje. Ale je černý. Tady je jakoby červený, ukázaný i tady. Ale tady je černý. Tak jestli jako nebudu mě, tady nemůžu mít červenou barvu? Možná. To asi ne, co. No, vůbec nevím vlastně, kde jsem k němu přišla. Nevadí. Ne, trošku mi to vadí, protože fakt nevím, kde jsem na něj prostě narazila. Je to divný. Doplním rychle všude jídlo, tady je dobrý. No, jsem rozhozená, musím říct, jsem rozhozená a tohle ta vrece. No, je to prostě divný. Divný. No, necháme to bejt. Já musím počkat, až bude ráno. No, zase, co pak? Já musím se trošku ztrátou úrovně celebrity, nevadí. No, prostě nevím, co se stalo, takže už tady mám dítě a je černý. Není to moje dítě. S touhletou já vlastně mám tu kariéru, šmoulá mi teda, tu mi unesli. Nevadí, je šťastná. Dílet obrázek třeba. A my vlastně budeme teďka už, podíváme se vlastně do toho světa. No jo. Jsem trošku ráda, že mi zatím neunesli nikdy tuhletu. Ne vlastně, jo, tu druhou, protože ta by mohla možná i otěhotnit. Pokud se kontaktuje testovat mozemské prostředí. Jasně. Já bych potřebovala... Škyťák zastárl? Jezus, to je pošklivý. Taková reakce. Ještě mám zastárl, už je starý děda. Pak asi budu muset i kalibrovat, pokusit se kontaktovat mimozemšťany. Teďka se nejsem jistá, kdy se vlastně tam budu moct dostat. Tam, že brzy. A že to nebude až úplně na konci vlastně toho celého světa. Ale my jsme mohli pak dát pusu, ano. Co ona? Kalibrova, pokud se z toho mezemštěny už jsme dělali. Prý ne. Tady jste se jenom nechtěli seznámit. Ale jdu asi nechat vyrůst své černé dítě. Mít narozeniny, sice spít, ale to mi je jedno, ale proč je černý? Ne, je červený. Teda tady je červený, tady je černý ještě. Citově vázaný. Bude zvídavý. Jo, je červený. Nechápu, proč byl černý, ale bylo to dost děsivý. Bylo to sakra děsivý. Nemůžu změnit pokoj rychle. A se s tím tady nesrcáme. Až já to nemusím strčíme. Postel bude mít růžovou. Ne, modrou. Jo, tady máme. Bude spát u rodičů. Od smuna nemáme prostě místo. Samozřejmě bude si hrát s něčím. Taky. Teda mělo by si to s něčím hrát, s panenkama. No nevím, nevím. Třeba s koskama, to by možná šlo, ne? Já mu tam mít tak krabicu. Bože. To je ale hezký syn, má hezký oči. A je takový fajn, že každý je jiný, že jeden je modrý, druhý je červený. Samozřejmě budu určitě, ona do práce dneska od 9, sákra, a ona taky? Jo. Takže budu muset zavolat chůvu. Takže...
zapnout službu. Sakra, to odklikla. Tak, ještě jednou. Chuva. No, krása. Žvatlat, hladit. Jezusi, to je roztomilý. Jo, on má na zádech. Trošku se to prostě nepovedlo. A vypadá to dost divně. Ale my měl být do práce. Teda do práce, do školy. Samozřejmě tomu teenagerovi bychom mohli dát nějakou práci. Najít si práci. On už něco dělá? Nic nedělá. Jo, začátečník na scéně je. Sákra. Ale, máme tady i scout a plavčíka tady máme novýho. Ale dobře, no, tak mu tam nechám teda tu dovednost. Dobrá, necháme mu tu dovednost. A malý prcek, ten se tady průbicmíka škrábalku, ne, chudinka. Doufám, že bude takhle jakože samostatný a je roztomilý, fakt krásný. Aspoň jedno dítě se povedlo a nikdo mi ho neznetvořil. Co tato furt je tady? Možná kusím si ho vložit do inventáře, protože se třeba, že bychom ho zkoušeli jako vylepšovat, což nechtěla bych o to přijít na trpaslíci. Já nesnáším období trpaslíku. A tohle je zase prase. Bože, už jdem do té práce? Jdem do práce v 10, 9. Teďka bychom měli jít do práce. No, to jsou prasata. Mejt já nebudu. Smula. Ona ho učí. To je super. Takhle sama od sebe. Jít do práce. A chtěla bych jít s ní, prosím. Posrát se. A tohle jako do práce nejde? A on do školy taky nejde? Prej, ne. Tak nic, asi s ní nejdu do práce. Škoda. Škoda, škoda, škoda. Pohoda, když je povídat se s kolegy, tvrdí pracovat. Tak příště půjdem s ní do práce a on by mě měl do školy. Běž do školy. Tak prej ne. Hrozný. No tak asi budeme koupat tím pádem zvířata, když teda nejde vykoupat škrábalku. Náš malý syn vlastně požádat o nic, smula. Aha, ta chuva se vlastně o to dítě vůbec nestará. Miluju takovýhle lidi. Podávat k obědu, sandwich. Super. Tak prostě se synem se budeme starat o celou domácnost, protože chůva je úplně na baterky a ještě si teďka odešla. A on je za 30 minut na schůzku. Super. Takže já to musím dovařit, protože nechci, aby mi to tady začalo hořet. Dobrý. A jíst nebudeš. Běž na schůzku. Super. Vzít porci. Co prcek? Vleze sem? Je ne, svůj máš let. No tak pojď si pro jídlo. Já doufám, že sem sleze. Jo, dobrý, leze sem. Zase aspoň nají v klidu. Samozřejmě chvilku si sednem i za počítač a uděláme si nějakou práci. Sociální aktualizaci profil a sdílet obrázek. No, vypadá úžasně, ale každý se diví, nevím čemu. Už to, jo, teďka si jde hezky hačnout.
Hrozný. Já bych si teda sjedla na té zemi a kašlila bych na to. Vrátil se domů, hezky bych se najíst a půjdeš chrápat. Ten pes fakt smrdí. Hrozný. Vytřít. Nevím, proč ty psy jsou takhle, jakože mají rádi fakt jakože špínu. Prasata. Škyťulka nebo škrábalka je špinavá. Podle mě obě dvě. A teďka půjde spát, tak jdeme schrnět. Škyťulka je špinavá. Škyťulka. Jo, tak jsem ji měla dobře. Jsem myslela, že ne. Co syn, jde nám krásně si lehnout. Jozis, on má červený tričko, to je tak rostl milý. Co ona taky má hlad, jasný, tak se taky napapáme. Ale zároveň si sem ještě vydám, co to dostala. Jak jsem dožrala vašeho tátu? Dobře. Dobře, dobře, hezky se najíme a půjdeme spát. Máme tady zase krásné ráno a všichni mi jsou už, že mám všechny vzůru. Trošku tady mám špatnou zprávu, že se mi tyhle ty dvě ségry rvou. Potvory jedny. A už budeš jíst? No jo, holtý pomalu, za to já nemůžu. Takže se mi rvou potvory jedny. A zatím, a tohle se taky bude hezky napapat. S touhle to zatím budeme zase dělat stále na téhle tý věci. Doufám, že dneska s ní půjdu do práce. Doufám v to, že mi to nabídne. A jinak se asi nic jiného nestalo. Stále tady máme blbý trpaslíky. A stále je špinavá, protože nechce se umýt. Co prcek? Už se najedlo, potřebuje na záchod a vykoupat. A mám rozbitý umyvadlo. Nevadí, tak se jdem vykoupat nahoru. Teda na záchod jdem nahoru. Takhle jsem to myslela. A můžu už ji prosím vykoupat? Ona se nechce jít koupat. A, že by konečně hrozný. Jasně, malý harán se nám posral. Ne, nejde se vykoupat? Ne? Dobře. Tak jde mi koupat batu aspoň. Syn, vůbec s ním nestíhám dělat ani úkoly do školy, hrozný. Hrozný. Dobře, všichni se sešli v jedné koupelně a i syn tady dělá domácí úkoly. Nevím, jestli bych chtěla jít za někým, kdo se koupe a dělá tam vlastně domácí úkoly. Ještě se mi to teda nestalo. Ale asi jim to nevadí. Tak jako tím líp pro ně. A musím zavolat zase chůvu. Najmout službu. Pracovat z domova, jít do práce. Co syn? Dobrý den, přicházíme s neopakovatelnou nabídkou členství v našem klubu pař. Přijímáte, díky, ale nemám zájem. Bože, furt jaký pař mění. Špatný, co syn? Už mi zase chrápe. Aspoň je takový, jakože jde spát sám, jdem si sám pro jídlo. Je fakt fajn, že jako umí se sám o sebe postarat. Což je super, si myslím, že pro mě, protože zatím málo který dítě to umí. A oni jsou už zase jako prasata. Já na ně kašlu. Kašlu na ně. Ale vezmu si sebou tohle. Z tohle se vrám koukat na telku, protože máme špatnou zábavu. Ahoj, já jsem Chuva, blablabla. Já dýško. Ať se fakt o ní stará, teda o něj stará.
vyrazit společně. Super, jdeme s ní konečně do práce, takže aspoň něco uděláme, teda aspoň doufám, že něco uděláme. A že to nebude moc těžký. Matěj byl poslán do školky. Vždyť jsem tam měla chůvu. No, nevadí. Co teda? Kontaktovat mimozemštěny, to samozřejmě uděláme. Namíchat sérum, všechno v pohodě. Všechno v pohodě. Hustý. Tak ho namícháme. Hodinu experimentovat, tak pak dáme experimentovat. Teda až uděláme to sérum. Si myslím, že to sérum se nám i bude hodit někdy. Super, tak budeme experimentovat, naklonovat rostlinu, to jste vám dát fakt nějakou rostlinu. Já nesnáším, víte, jak už jsme to tady dělali předtím, že to trvá strašně dlouho, než se něco naklonuje, protože jak je to mrňavý, tak se to blbě prostě klonuje. Super, už máme hoďku a teďka budeme i predátor obláček. Jasně, nepovedlo se nám. Tak jdem klonovat ještě jednou. Super. A jdem si najít, tady máme predátora, podělit si o nápady, musím. A probírat klepy. Dobře. Počkat, co tady bylo s mořskýma panama? Sakra. Nevadí. Naklonovat sérumu zase. probírat ještě, cože tam bylo? Probírat a sdělit, jo, ty nápady mu říct nějaký. Kde to máme? Nepodělat si originální nápady, super. Proč jsem zase smutná, jo, my jsme něco vlastně neoslovovali, to byl nějaký ten svátek. Asi zatím vše to necháme urazit kvůli... Zeptat se, jestli je mořská... Pana, zeptáme se. Dát spolupracovníkové netestované sérum, to není problém. Otestovat sérum. Velmi ostré hadí olej, zubnátor. Velmi ostré sérum. Analyzovat krystal, dobře. Teda doufám, že nějaký máme, co my jich máme, netypický, ne běžný alabastr. Alabastr. Dáme, neděkuji, to se mi vypadá dost pochybně, takže ho pít nebudu. Škoda. Škoda. Budem klonovat ještě sérum, tak špenáci. Já znám, o šalvejtu vlastně byla. A nějaký, to všechno v poho bychom si mohli naklonovat. Ještě kde ho máme? Byl takový zelený. O, tady je. Super, klonovat předmět. Trošku to zrychlíme. A myslím, že to všechno v poho jsem v životě nedělala, ten jakoby to sérum. Což jako tím líp pro mě, že jakoby taková jakože novinka, zase se mi to nepovedlo, tak to prodáme za 1 korunu. Nevadí, teď už se mi to povede. Jo, super. Musíme jít poslat nějakýho zahradničit, jo. Aha, není to třeba. Vynalézt grena čerstvý děl... co? Nic jsme to už dělali. Libovolný kov, libovolný prvek. Já jich moc nemám. To je špatný, musím jít kutat. Kopat poklad? Nebudem kopat poklad. Nevadí, chvilku budeme kutat, aby jsme měli něco. Samý krystaly. Krystaly? Co? Krystaly furt sbíráme. Což to je, my nepotřebujeme. Jasně, syn zase byl v tom klubu. Stále nic. Špatný. Samý krystaly, ale mám tady kovy. Nevadí, já už jsem to jakoby už to mám, takže bychom to ani nemuseli dělat po druhý. Ale to sérum v poho si vezmu.
si hezky vezmu, kouknem se na tohle, oni jsou furt krásně zelený, to je úplně na houby. Na houby. No, nevadí, tak počkáme na tu 7. hodinku, to máme za hodinku. Jasně, už za hodinu. Vůbec nevadí, chvilku budeme třeba pracovat na té na lodi a půjdeme za chvilku domů. A byli jsme povýšení, takže super. Už máme 7 úroveň. Doma doufám, že se nic nepokazilo, že tam všichni žijou. A musím říct lidi, že mi je strašný vedro. O, krásně nám prší. Já jsem na ní zapomněla, ona mi chcípla. No nevadí, chcípla nám. Tak to vypadá ta kráva. Já si obstarám pak jednou. Jsem úplně na ní zapomněla. Nevadí, ale mám aspoň kostru. Vlastně mě tady úplně všechno chcípá. Prodat všem. Dětím se šrát nebudu. Co tady? Záchod, batole. Má hlad, nemá. Super. Mohli bychom ho něco učit s bráchou? Ať máme geniální dítě vlastně. Adoptovat jako pečovatel, hustý. Hustý, učit mluvit. To by bylo fajn. S touhletou si zase vydám ten portál. A budeme muset prostě si dosáhnout té 10. úrovni. Je úplně na houby. Že potřebujeme tu 10. úroveň. Holky. No, já bych to tady asi ukončila. Syna máme krásnýho, to teďka se vsteká, ale tak je furt roztomilý a musím se tady trošku o tu zahradu postarat, protože vypadá fakt bošklivě. Takže do příštího dílu zlepším svoji zahrádku, ať vypadá líp, a pokusím se trošku zase dostat s tou šmoulinkou do další úrovně jakoby v té práci, aby jsme nemuseli tolik dlouho čekat. A to bude asi vše, takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího dílu, takže čus!